Zimní počasí zkomplikovalo dopravu v regionu. Policisté v Olomouckém kraji za čtvrtek na lince 158 evidovali více než 60 oznámení o dopravních nehodách nebo komplikacích z důvodu závad na vozidlech. Většinu nehod si řidiči vyřídili sami mezi sebou. Policisté přesto vyjeli k 26 nehodám v kraji. Při nich bylo lehce zraněno 7 osob. Celková škoda přesáhla 1 milion korun. Na silnicích je třeba i nadále jezdit opatrně. Meteorologové dnes vydali výstrahu před náledím. Platit má do sobotního rána.